Takže zdarec Zoši a vás vítám u nového videa z FIFA 18 Ultimate Team ze série Road to Glory. Dnes opět se to video bude skládat ze dvou částí. V té jedné části si ukážeme odměny plus food swap karty, které jsem udělal. A v té druhé části vám ukážu sestřih 10 zápasů z víkendové ligy, které jsem odehrál dnes, tudíž v pátek. Nebudeme to dál prodlužovat, doufám, že si sestřih užijete, já se potom přihlásím ještě před sestřihem 10 zápasů. Nic, uděláme Ibru. Tak. Vítej, Zlatane. Já ani jako nemáme na výběr, jsem Henderson, Wendy. No a pak za dvě tady nic není, takže asi je jasný Kejta. And we do. Elite 1 odměny, chlapci. Takže jo, ujasníme si teda přehled ve vlajkách. Nigérie, to seš jasnej. To je Mojžíš. Koulibaly, Senegal, seš jasnej. Srbsko, seš jasnej. Německo, nejseš vůbec jasnej a ani kam, protože to může být podolsky. Francie, HU, seš jasnej. Protože to je Lacazette, nebo Francie. Ještě to může být Toven, že jo. Dnes to může být ještě ten út. Areola to může být. No uvidíme, budeme se modlit srbskou vlajku. Baví tohle, jo. To mě fakt baví. Ten musel z nich nejdražší. Ježiš, to je ošklivý. Fuj, běžte s tím pryč. Fuj, to nemůžu ani vidět. Skoro Milinkovič. Ježiši. Tak aspoň to ve. To s tímhle jsem v pohodě. Ještě tam může být. Lakaze. Jako bych to neříkal, vole. Je tam út. Takže tolik z odměn a z SBCček, z food swap karet. Udělali jsme teda Ibru a Kejtu. Ibru použiju do SBCčka o nějakou prime ikonu a Kejtu asi nejspíš taky, ale Kejta bude fungovat i jako super sub zatím. Sice ne, že bych jim měl málo, ale zatím mě vystačí a vyzkouším ho. Takže teď uvidíme, kolik výher dokážu urvat z 10 zápasů v víkendové ligy. Tady máte cestu.
I feel like I linger. Linger between the words to say the words to remember. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all. Dokázali urvat 9 výher, ale bohužel zase mám z toho taky smíšený pocity, protože věřím, že jsem si zasloužil 10, prohrál jsem smolně na penalty s člověkem, který měl v základní sestavě asi 6 ikon karet na hostování, plus tam dal ještě Dýně a někoho, takže to mě tak trošku mrzí, mohlo to být 10-0 a mohlo to být vynikající start. Zatím je to teďka takový jako fajn start, uvidíme teda co v neděli. Tým teda zůstal nezměněný, říkal jsem si, že po tom co jsem dal 36-4 není prakticky důvod nic měnit, budeme šetřit coiny, jelikož teď se chystá Team of the Season a ty karty co já mám nebo karty, jakoukoliv kartu, kterou bych koupil, nějakou dražší, tak prostě bude dropovat cena a to já nechci riskovat. Ještě jsem říkal, že jsem vám neukázal custom taktiky v minulém videu, když jsem měl tenhle tým, takže tyhle custom taktiky jsou úplně simple, 60, 50, 50, 3x50, 66, 60, 60, je tady jedna velká změna, já jsem nikdy nehrál u vytvoření šance, volná formace, vždycky jsem hrál organizované, ale i tak to prostě zkrátka fungovalo i s těmahle custom taktikama a s touhle sestavou jsem dal 34, v popisku vám dám i vám napíšu jednotlivý instrukce, co dávám na pozice ve formaci 4. Ok, takže tohle je všechno, doufám, že se vám video líbilo. Mrkněte do popisku na odkazy na sociální sítě, mrkněte na sportfotbal.cz. Jestli něco objednáte, zadáte kód MFPřípladbě, dostanete 10% slevu. Já se na vás budu těšit u dalšího videa, nebo u streamu na Twitchi. Mějte se krásně. Čau.